David. David? No to je David. Předlice, Kamenica. Tady ne. Jo, tady. Kurva, to mám prostě ten motor, ten Japonec, ty vole. Jo. Pojď tudy, takhle. Pomož mi tam nahoře, pomož mi tam, ty vole, bo já nemůžu na tu nohu. Pomaličky. No dobrý, ať neprastne kolo, dobrý. A jedem. Jdeš do té sběrny? No, tam nahoře. Jo, to bude docela ještě dálka, ne? A kde ta paní kam šla? Já nevím. Tady je byla. Chuděrka paní. Jo. Tak já teda musím, jo. Jo, můžeš domů jít, běž domů. Ne, ještě ne. Ty vole. Jdeš do sběrny, jo? Jo. Ty vado, máš na takovou ruku, jsi jak golem. Ty vado. Jak to? Takhle nateklá ruka, ty vado. To je neskutečný, hele. Budeš plakat za mnou. To no. Vidíš, jak jsou nateklí? Kvůli teba, ty vole. Jo? A my kvůli čemu? Kvůli teba, ty vole. Jo? Jak se voláš jméno? Pavel. No, proč jsem to říkal, ne? Ale proč jsem to věděl? Tak já teda jdu, jo? Jo. Tak měj se, jo, měj se hezky. Ahoj. Tak ahoj, ahoj.